Dobrý den, zdravím vás z veletrhu Eurobike. Jako každý rok jsme se letos přijeli podívat na novinky. Teď vám řeknu, co nového nabízí Autor. Autor se především pořádně opřel do kategorie takzvaných fatbikeů, kdy je použit výrazně širší plášť, a to i na dětských kolech. Na 20-palcovém a na 24-palcovém kole, které je pro dítě zhruba od nějakých 130 cm výše. Výhody těchto silnějších plášťů spočívají v tom, že jsou v terénu výrazně stabilnější, dají se hustit na nižší tlaky, tím pádem poberou i výrazně víc nerovností, vibrací a dítě je potom v terénu ve větším komfortu a daleko líp se mu kolo ovládá. Velký zájem byl o Autor Ronin, což je silniční kolo s geometrií upravený tak, aby se výrazně líp ovládalo a dalo se použít i v terénu, případně jako cyklokrosový kolo. Má širší pláště o rozměru 42 mm, větší rozsah převodů, kompletně navážky na veškerý nosiče, který by případně se na toto kolo dali namontovat. A z tohohle kola je takový naprostý univerzál, který se dá použít jak na zimní ježdění,